Bohdanem a s Marií na krásném ostrově, a vlastně s Markétou taky a s Martinem taky na krásném ostrově, který se jmenuje Brač. A to jsem teda Bohdanovi přines, tohle to je věc, kterou Bohdan dostal kdysi dávno, já už nevím, to že dávno. Šedesátinám. Ty už jsi nebo starší. K návratu. A teď má 50. Ty už jsi starší. Teďko má, jak se tomu říká, Bohdane, těm 66. Tohle to má projektu, že jsem měl, a tady jsem mu přinesl, protože já jsem dostal tu vlnu, takže tam je taková jako vlna vlastně na tom obraze a je tam taková lodička, já jsem původně to myslel jako tady Jásenova cesta z Kolchidy a posléze jsem to myslím předělal na Odysa, ale hlavně tam je takový to město, nebo tam ty chrámy a všechny ty starý báje, který se vlastně potápí a všechno se nám vlastně strašně vzdaluje a zůstáváme v tom všichni sami. Já jsem mu to napsal na zádu něco chytrýho, ale nebudu to obracet a hlavně bych to po sebe nepřečet. To jsem přesvědčil. Díky. Jak to vypadá váš setup? Já musím 3 minuty setupovat a potom budeme setovat. Setupuj a... Já se to zvyšu.